Model Ryu Steel Banshee mi prošel tak nějak pod radarem. Ono možná se na ničemu diví, protože dokud si ho člověk neveme do ruky, tak nepozná jeho potenciál, který je značný. Pro firmu Ryu Steel ho navrhl Polák Jakub, a to druhý jméno nevyslovím, omlouvám se panu, začíná to na Dvoj TV, ale najdete ho v popisu nože. No, vytvořil lehce hokbilovej takovej nástroj nebo zbraň, ono to zase tady se prolíná, jestli ho použít jako velmi dobrý nástroj na i těžší práce, ocel D2, celkem i při té štíhlosti robustní kousek, pohodlná rukojeť a řezavá čepel. Spojitost se seriálem Banshee to asi zřejmě nebude, ale ten vám vřele doporučuju, pokud máte rádi drsnější seriály, tak to opravdu stojí za to. Zajímavý nůž. Kompaktní kydexový pouzdro, zatím dodáváno bez jakýhokoliv závěsu nebo klipsu. U Ryu Steelu se to klidně může časem i změnit. Ale oni teďka dali na trhy nějaký univerzální klips, takže ten zřejmě bude možné aplikovat i na tento nůž.